Je to tady špinavý. Jakože je to prostě takový divný. Nebo jedeme v noci. Tak na ně kouká týpeček. To se bylo hrozně trapný. Tady se mi líbí zatím úplně nejvíc. Ty lidi jsou úplně všude. Dobré ráno a vítejte u dalšího italského videa. Právě se nacházíme v Miláně a rozhodli jsme se udělat spontánní nápad, protože to Miláno na prozkoumání prostě... Já si myslím, že ten den úplně jako stačí. No a tak jsme si našli, co je tak nějak kolem, a právě teďka máme lístky do města, já nevím, jste Genoa. Potom bychom měli jet do Portofina a možná až na Cinque Terre, což je jedno z nejfotogeničtějších míst v Itálii. Takže uvidíme, jestli to všechno za dnešek stihneme. Vstávali jsme v 5.50, takže dokud to stihneme, až to stálo za to. Tak mě to úplně rozhodilo. Takže pojďte s námi na dobrodružo, protože nemáme žádný plán, máme jenom přibližně ty města a uvidíme, jak to všechno dopadne. Tak jsme tu a jak můžete vidět, je to tady fakt nádherný, je to větší, než jsem čekala. A je to úplně jiný pocit, prostě tohle je takový ten pocit, že jste na dovolený, palmy, krásný počasí. Mám sice mikinu, ale teď by to fakt bylo i na tričko, jak svítí sluníčko. Zašli jsme od takový té promenády do města a je tady strašně moc takovýchhle jako zavřených, posprejovaných, úzkých, temných uliček. Jakože je to prostě takový divný. Ten kontrast, že tam je to nádherný a tady to je takový už jako hodně starý, když se jenom otočíme na druhou stranu, tak prostě to úplně jiný. Já jako nevím, jestli je to všechno zavřený tím, že jsme tady brzo, ale je 10:45 a prostě tady celý jeden okruh otevřený a pak všechno prostě zavřený. Jako nejsem si jistá, že tady najdeme něco k jídlu, když takovéhle ulice jsou fakt 3 minuty od toho moře a prostě jsme tady sami. Je to tady špinavý, no, prostě všechny uličky jsou úplně tichý, stejný takový, prostě to, fakt je to zvláštní. Hezké výhledy po celé cestě. Nebo jedeme v noci. Co? Tak na ně kouká týpeček. Bereš mi místo na SD kartě. Začni nahrávat, až vyjedeme z tunelu. Ne, tak ne, tak ne, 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 to je hnusný, netoč to, vůbec to netoč. Aha. My jsme teda původně chtěli do Portofína, ale zjistili jsme, že lodě už jsou vybukovaný a nebo jsou jenom odpoledne. A co se týče vlaků, tak vy dojedete do města u Portofína, má Portofino taky v názvu, takže tady jako v podstatě jsme, ale odsud je to ještě půl hodiny a museli bychom vzít nějaký autobus nebo taxík a zase bychom už prostě nestíhali to třetí městečko, takže jsme si vygooglili, jak to vypadá tady a je to tady strašně krásný. Takže jsem moc ráda, že jsme se rozhodli jít nakonec sem. Můj muž se těší, jak asi po 10 letech šáhne na moře, takže tady bude za mnou takový bobeček malej. To bylo hrozně trapný. Tady za mnou bude malá kulička, já nevím. No a jdeme to tady prozkoumat, máme tady na to hodinku, ale reálně to je 2 minuty od nádraží tady to. Takže prostě máme hodinku na to si tady takhle jako počilovat a pokračujeme dál. Je to tu krásné. Je to top. A už se teda blížíme. Lepší než Miláno.
No rozhodně lepší než Miláno, jako tady se mi líbí zatím úplně nejvíc ze všech italských míst, kde jsme tak nějak byli teďka. Třeba tohle městečko je něco, že jestli budete hodinku od toho, dvě hodinky od toho, tak si sem zajeďte, projeďte si okolí a třeba právě to přidejte i tohle. Protože to je fakt nádherný a nechápu, že bychom to prostě vynechali a bylo by nám to jedno. A má to hodně podobný vibe, jako má Amalfi Coast a jako má Positano, což jsou taky strašně populární místa na jihu. The orange one? Yeah. There are a lot of them here. Yes. I will try because my son wants to plant some of these. Yeah. They are so expensive in Malta. Oh, you're from Malta? Yes. Nice. And you? Czech Republic. Ah, we've been there. Yeah. If they grow up, I name them Czech. No, jestli to nejsou semínka, tak se tady nějaký random lidi odnesou. Tak to je giga one. Možná jste jí random turisti odnesli něco úplně špatného. No. Tak jsme si vzali tady semínka s tím, že já jsem tohle udělala před 2 rokama ve Španělsku, když jsem byla s Lucou, jestli jste sledovali ty vlogy. Co mám dělat? Kolik si toho mám vzít? Já nevím, třeba 10. Jo, tak to už mám. Ještě pro jistotu. A já jsem tady lezla do džungle, abych si zasadila palmu a schovám si ji do své kapsičky. Můžeš tam nakouknout, jestli chceš. Chci se podívat. Ty vaka, ty tam máš. A několik z nich mám doteď a už jsou z toho docela takový dlouhý šlahouny, takže jsem zvědavá, jestli vznikne něco z tohohle. Mám tam tvůj odraz teda, no, ale asi s tím. Ne, teď je to jedno. Dobrý, než ještě. To je horší. Omlouvám se, pokazil jsem vám záběr moře. Ty vole, ty tunely jsou tady úplně všude. Že to je velice hornatá část. Cinque Terre je jedno z nejznámějších míst v Itálii a celkově na světě, když máte takový ty typický Pinterest fotky, když vám tady nějakou dám, určitě jste ji viděli, no a my se tady nacházíme. Jenomže tím, že je to takhle extrémně populární, tak na to, že to je úplně miniaturní městečko, tak mi mohlo dojít, že bude totálně narvaný. Ty lidi jsou úplně všude, nedá se tady vůbec chodit. Je tady nějaká jiná fotocesta, která byla totálně narvaná, takže my jsme zvolili nějakou jinou a asi jsme pořídili už jako teďka dobrý fotky, ale jako nečekala jsem, že tady bude takovej nával na to, aby prostě si všichni udělali fotku u baráčku, ale my jsme se vjeli mimo sezónu. My jsme sem jeli vlastně ještě o hodinu a půl dál s tím, že jsem sem taky jela jenom pro fotku. Tak doufám, že aspoň bude stát za to. Já si myslela, že Cinque Terre je jenom jedno místo, ale je to vlastně pobřežní oblast 5 měst. Ale ta voda je fantastická. I když to vypadá, že už jsem někde v českém lesu, tak jsem stále v Itálii, točím pro vás stále dál videa, ale jenom mi došlo, že jsem zapomněla zmínit jednu důležitou informaci a to, že pokud budete takhle cestovat vlakama po Itálii, tak si stáhněte aplikaci Trenitalia. A to je vlastně oficiální ta vlaková společnost, kde koupíte všechny lístky, máte tam všechny časy, vyjede vám QR kód, je to prostě rychlý, jednoduchý a doporučuji, abyste to měli v mobilu a tam potom zjišťovali, co kam, jak jezdí a tak.